tady postavit. Ještě jednou, aby si užil slávu. Tak Pavle, tenhle okamžik se nebude už nikdy v životě opakovat. Já vám dám jedinečnou příležitost, abyste mě jako kouzelníka vyzkoušel. Budete si moc přát jakýkoliv budete chtít narozeninový dárek. A to bylo ono, opravdu to bylo ono, tohle, nechcete něco jiného? Nechcete něco jiného? Tak přátelé, na tohle to nevystačím já sám. Na to budu potřebovat pomoc z publika. Stanislav, no tak Stanislav, pojďte ke mně. Troufáte si na tohle kouzlo? Snad jo, to bych párkrát dělal. Já vám tedy k vaším narozeninám přeju jenom plno štěstí, zdraví a lásky. Asi jste pochopili, čeho jste se stali součástí. Pavel trošku popíjel s kolegou víno, ve kterém je pravda, a začal posílat jednu rozvernou SMSku za druhou. A pak už věci nabrali rychlý spád. A proto tady dnes stojí, aby si teď řekli své ano, definitivně, před vámi všemi, na tomto krásném místě. All these fortunate fables, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like a war. Coming back for your heart now, 'cause this one ain't mine anymore. Like an angel in white underwear. Can you be like a drone? Chtěl bych vám strašně moc poděkovat za to, že jste přijali pozvání na oslavu mých 50. narozenin, která se vlivem magie trochu vymkla kontrole a stala se z toho svatba. Naštěstí se tohle kouzlo stává jenom jednou za 50 let, takže na příštích 50 let máte od tohoto kouzla pokoj. Přeju vám dobrou chuť a připijím na zdraví nás všech. Can't leave it unsaid now with you.